Přehrači pomalu svátá peštěna v 8 dvěch zbývající ceny hrané Rytovice, Davida Pastrňáka a hrané Brusle Jakuba Horáčka. No a samozřejmě, že každý z nich si vylosuje tu svou cenu. Připomínám, že po tom kombolu se budete nás vyzvednout na recepci po zápase a bude tam samozřejmě i seznam výherních čísel a také pochopitelně těch věcí. Za to nás také ještě čeká společná fotka.